Čau. Musiata subí race shop, tohle jsem dostal na prakat. Je. Hej, vypadl mi AirPod z okna. Hej, ale musíme jí vzkřísit, kamo. Točili jsme vyhlášení Izumi. A líknu vám jednu věc. Je to Z-ko překreslené z Librosu. Oh shit. Co je, mladý? Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Máme tady další týden a my natáčíme další weekly vlog. Mám tady Haníka s sebou, čau Hane. Já vím, že se sladili hodně outfitky, ale pozor. A sakra. Každopádně, abyste věděli, že to není jenom o tom, že točíme videa v krásné garáži, je nám vlastně fajn a není nám vůbec zima. Tak dneska nám je zima, jsme venku a Pravděpodobně bude pršet a my tady stavíme tuhle konstrukci a máme na starosti vlastně celé tohle. To není té parkoviště u náměstí, jakoby, je to takové. Prostě tady je hlavní náměstí naše a jsou to vlastně Martinské trhy a my v rámci Martinských trhů tady stavíme celou stage. Máme prostě na starosti v rámci naší agentury kompletně celé tohle i s programem, s občerstvením, se vším všudy. Takže, protože Martinské trhy jsou hlavně o svařáku. Čus, vítám tě u dalšího dne. Rychle natočím Hana, než uteče. Hana, jak se máš? Dobrý. Jo, všechno dobré? Jo. Tak je to dobré, okej, tak čau. Máme tady klasické pondělí. Všechno je takové startovací jako vždycky. Nejsem tu teďka sám ještě, protože tady máme Adinku. Ahoj, Adi. Aďa kreslí. Co kreslíš, Adio, řekni ty. Japonskou sakuru. Jo? My jsme vymysleli totiž s Aďou, že tady do rohu dáme sakuru, která bude mít kvítečky a ty kvítečky budou takhle padat k té japonské bráně. A pěkně to tady zapadne do našeho japonského koutu. Přesně tak. Ještě lampionky a bude to. Takže tady bude sakura ještě, potom tady budeme dodělat takové vlajky a už jenom lampiony, plátno. Máme hotovo, skoro. A kolik budeme dělat těch lístků, co budou padat k té bráně? Hodně? Uděláme, až jeden by mohl ležet úplně u té brány. Hodně? To by bylo boží. Hlavně odsaď. Odsaď prostě, když to pak vyfotí, tak to bude úplně skvělé, tak bude ta sakura prostě, lampiony, auta. Mega se na to těším. No a jinak na garáži tady se toho moc nezměnilo zatím. Čekáme teďka už na zvedák konečně, takže bude mít konečně zvedák. A ty vrata měly být polepené jakože logem a tak a nakonec se to zvrtlo. Máme tady stickersky po těch vratech, no. Máme tady od Smusiaty, Furtbokem Club, Smusiata, Subi. Až to dělám nerad, tak se toho budu muset asi zbavit. Sice je to český sen, ale už se to začíná pomalu sypat. Takže z toho uděláme topovku. Slušně ježděná. Rodina zachovala Octavie pro děti do školky a na výlety. Dobrý. Chlapi, ten štěrk můžete rovnou do kufru. Hej, pojď, to je pracant. A dáme ji tam tak za 115. A máme hotovo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. No a jinak na garáži tady se toho moc nezměnilo zatím. Čekáme teďka už na zvedák konečně, takže bude mít konečně zvedák. A ty vrata měly být polepené jakože logem a tak a nakonec se to zvrtlo. Máme tady stickersky po těch vratech, no. Máme tady od Smusiaty, Furtbokem Club, Smusiata, Subi, Race Shop, tohle jsem dostal na Prakat festivalu od vás. Tady máme Aftermarket, to je nový brand od kamošů od Smusiaty. A rozhodli jsme se prostě, že ty dveře budou prostě zbombené stickerskama, no. Klasicky se to zvrtlo. Mohli bychom dneska vytáhnout nějaké auto, doufám, že to vyjde. Rád bych se ještě projel, než za chvilku budeme se zazimovat všecko. Uvidíme. Tady mi přibyly nové stickers. Vlastně tadle a tenhle Shaolin, který je k designu Full Send. Je to vlastně ten samý jako tady. Takže ten budeme dneska fotit Full Send. Já vám to pak ukážu, jak to budeme fotit. Pochoď, jak už je tu, tak to budeme pak nafotit. No, takže tak. Takže tak a chvíli se vidíme u nějaké další situace. Čus, zdravím tě na Hero.
takovou celopokreslenou helmu. Takže to teďka budeme dokončovat. Tady jsem ještě musí udělat. Já to nechápu, ale to auto furt jede. Mohli bychom to ještě projet. Co? Jsem tady už sám. Je tady i pachota! Dar? Jak se máš? Fajně. Doprosím ti čajíček. A chystáme video na vydání. Z Prahy? Z Prakar Festival, jo? Že pokud chcete, umějte na kanál, ono už tam bude to videjko. Ty máš imprezu na ploše. Ano, tvoj. Nechtí je země lehká. To už není tvoje. Ale... Není, no. Nechtí je země lehká. Yes. To je top. Jen máme takové nové připínačky. Máme se to na takový ten špendlíček. A to dáme ve spolupráci s Pandou tohle. Oh yeah, yeah. Yeah, yeah. Kde? Tady. Čuch. Tak. Ještě máme takovou kočku, ale to ještě nebudem teďka dávat, ale pořádně si ji zapamatujte. Protože ta kočka je velice důležitá. Tady mám ředitelské, tady ještě nikdo nesedí zatím, kluci tu nejsou, zbyli. A tady mám svůj bordel. Hej, byl jsem na Prakar Festivalu jezdit se Zetkem. Dostalo trošku bídu, no. A pachota dovezl, to vám musím ukázat. Tady je DeLorean, tady je Skyline, to jsem si ani nevšiml. To je Hakosuka, okej. Okay. To jsem si vůbec nevšim. A tady jsou Hot Wheels edice z Rychlá zběsile. A já si myslím, oni to udělali úplně fíkaně, protože ty ostatní auta jsou takové jako nějaké nic moc, ale dají tam prostě Supru, kvůli které si to každý koupí. Hej, haluz je, že já jsem začal ukazovat vlastně v tom videjku od lidí, že jsem dostal ty autička a kamo mi celá týpe psal, že mi pošle celou jeho sbírku. A já jsem říkal, kamo ne, že vůbec. Blázni úplně, blázni. Tyhle ty světla nemají moc promakané, ale... Mám pocit, že kamo startuju 36. Jo, už ji dokonce vyvezli. Ono to jede! Oh, yeah. Na poslední chvíli už ta baterka byla z druhé 36, ne? Aha. No. A počím ti to, krásně. Čau, draku. Hane, gamer, no? Aj ajťák. A ty, aj prodavač. Hej, mohli bys projet 36. jinak. Asi bych to raději neriskoval. Jak to? To je láska. Ani nevím, kolik je tam oleje, ničeho. Právě, že to je to dobrodružství! Zhůru za dobrodružstvím! Počkej, co tam je za bareli? Jo, tam je motokára! Kluci dovezli motokáru. Je tam, nebojte se, a tam je i labuť. Oni na to čekají, na své spojení. Hane, kdy bude labuť a motokára? Ne, čas. Takže nikdy. Ne, to pojede. Hej, to bude drtit silnice, uvidíte. Hej, vypadl mi AirPod z okna. Počkej. No, háš. Jo. Mám ho. Žije? AirPody jsou velmi odolná věc. Takže dneska nejedem 36, jo? Hej, ale musíme jí vzkřísit, kamo. Tak, máme tady večer. No nech to. Co děláš? Proč to schováváš? Tak si retardovat, já na to udělám taky ten záběr, jak se to bude tak rotovat. Proč? Ach jo, Hane. Točili jsme vyhlášení Izumi, takže tady máme nachystaný takový stolík se sedačkama a kluci se tady zabydleli a docela se jim tu líbí. Každopádně je nás tu docela dost na garáži. Ahoj. Čau. A to je klučina, jak se jmenuješ vlastně? Ondra. Ondra? Ondra. A jak máš Instagram? Yes. A? Nemám, ale už mám. Už mám. OK. Takže kdybyste chtěli, tak sledujte, protože nám řekni, co jsi koupil. Hele, mám tu Seliku roku 2000. Teďka ji mám docela jako krátce, no. Tak jsem tady byl poprosit o nálepky, takže budu reprezentovat. Jsem rád, děkuju. Vlastně máš Night Cruise, tu japonskou a bílaky dopředu, že? Jo. Yes. My se každopádně půjdeme asi nejspíš projet, takže si podíváme na tvoji čeliku i na benzínce. Ukážeš nám ji? Vytáhneme z 15. Co děláš? Vytáhneme Hanovu S14. Tak, jdem se projet! Ty seš projet taky? Ne. Ne? To čo? Tak, zkouší! Nachytal ses, co? Mokra. Sakr blé. Civic. Mercedes Golfík Čelika. Let's go. Co? A
není úplně pěkné počasí, nebudu vám lhát. Jo, ty chceš na pivo. No tak jasné. Já mám pasažera tady Krištofa dneska. Krištof má rád pivo. Krištof má rád pivo. Jo, jasné. Tak, já vám teďka ukážu tu sebranku na světle trošku. Takže S15, tady máme čeliku, tady máme Mercedes. Nejde to. Tady máme 14, nic, Emko, nic. Všecké v pohodě. Tady máme Golfíka. Lopec, co v tom máš? 1.6. No, dobré. A potom tu máme ještě Sivíčka našeho. Co to tady vidím? A líknu vám jednu věc, kterou ještě nikdo nemá, ani já ji ještě nemám. A to je obal na nařazení. Tak musíme objednat short shift, no? Tohle budeme mít na Bílaky, je to kolaborace s Pandou samozřejmě. Ten Civic má prostě tak skvělý vibe, když se do toho zavřete. Mě to tak strašně baví. Pojedeme klučinu se čelikou doprovodit do Friedlandu, protože je z Friedlandu. Chtěl bych ti říct, že to červené auto, a to je nějak to modré. Chtěl bych ti říct, že to červené auto vypadá hrozně. Hane, co říkáš na ten červený Mercedes? No, já se to slyšel, potvrzuju, je to humus. Ale jede to dobře. Já jsem s tím zkoušel na placku u nás driftovat, za dva na suchu, samo. Jinak, fotili jsme dneska tady Full Send kolekci, je to v kooperaci s Races, je to Z-ko překreslené z Librosu a je to překreslené do Japonska na Furbokem Speedway. Lidi, spousta z vás se vždycky ptá, a můžu přijít na Nightcruise, když mám to, a já říkám vždycky všem, každý může přijít na Nightcruise, kdo má jakékoliv auto. Prostě máte už 4 kola, volant, tak klidně přijeď. A i na 3 kolej. To je úplně jedno. Mně se úplně líbí to listí, kámo, to úplně dodává tomu vibe jak svině. Tak to si děláš prdel, to je banger. Kubine! Já jsem mohl říkat, tam dal letky. Kubíku, takže už jenom ne pěnu, ale už aj letky musí já dávat, jsem, jo? Já jsem mu to říkal, ale... Kámo, viděl jsi tu vápku? Kubi, já se ti omlouvám veřejně. Ale bylo to boží, jak jste jeli a úplně kámo, to listí se všude teteli. To je úplně top. Hej, dost policajtu bylo. Ale vidíš, kámo? A to je, kámo, úkaz toho, že když nejezdíte jak kokoti, tak se nic nestane. My jsme jeli úplně v chillu, potkali jsme troje policejní auta a nic, kámo. Tohle mě baví, prostě úplně spontánně, hej. Nejvíc. Kámo, děkujem moc za provezení a doufám, že se za náma stavíš zase na garáž. Já budu moc rád. Klidně si přijď natočit vlogy do garáže. Jo. Budeme točit vlog ve vlogu? Tak jo. Tak, jsme doma, parto. Hane, jak hodnotíš dnešní projížďku? Super, sice kdyby nepršilo, bylo by to lepší. Jo, to je pravda. Mně by se líbilo, kdyby lítali jenom lístky. Jo. Sice jen kostí Mercedes. To je kamo hrozný povoz. Já jsem radši jel vždycky popředu, ať se na to nemusím dívat. Já se nechci na to dívat. Mně je úplně jasné totiž, že to je úplně v kentalu to auto. Ach jo. No nic, budem tomu se zajedumit ještě. Všichni stíhali výkonem, ne? Smusí, ať ti dneska přišli tady věci. Matul kulér. Palivovou pumpu. A aero budík. Podložky. Musím vám natočit speciální návštěvu, která to dorazila. Dar? No, že ti přišla nějaká ultra speciální návštěva. No ty jsi ultra speciální návštěva, protože přišel Dan a po Praze autíčko dostalo trošku bídu, takže se musí zeservisovat. Hlavně Kastler dostala bídu. Křídlo, to už jsme zohli tady s Danem na garáži, protože... Ne, Dan jezdil přede mnou a za mnou a já se ho snažil dohnat, takže my. No a potom ještě... Lipo je tady odtržené, to musíme přijat zpátky a jinak je to asi celkem v klidu, no, ten přední narazník je takový trošku dobitý. A tak to mám i na reálném autě, takže to sedí prostě, chápeš. Každopádně, když jsme u toho, co se dělo v Praze, protože to byla velká událost. Praze to byla hodně velká událost, bylo to, jmenovalo se na Prague Car Festivalu, jsme jezdili Cross Games Europe 2023. Aha. To vlastně, už ten název Europe znamená něco jako evropský jako menší meeting. Ale byli tam z celého světa. Takhle, byla tam vlastně, Angličani tam byli, okay. Už berme třeba jako svět. Okay. Dva Japonci, okay. Postupovali japonský tým Welt, který má v podstatě i Formula Drift Japan
Nevím, jestli teďka mají, ale měli zastoupení ve velkém driftu a borci nám přijeli ukázat, jak se to dělá. No a co moje auto? Já jsem nejezdil teda samozřejmě závody, to je jasné. Já jsem tam, my jsme si tam udělali svoji trať, ale máme už úplně sjeté gumy. Překvapí, že to auto vypadá v pohodě, nevidím nikde žádné extrémní vůle, všecko drží. V Praze ten povrch toho asfaltu nebo betonu broušeného byl hodně hrubý a žralo to gumy, takže jsem tam nechal fakt brutálno extra nízkou profilovou gumu. A co jsi ještě dovezl, protože ty jsi říkal, že máš na prodej nějaké kastle? Takže buďka tohle GTR nepotřebuju, to má strašně široký zadek a aktuálně nemám kola, které by byl schopný nastavit na to, ať jsou tam nějaké rozumné fitmenty. OK. Takže tady ty kola můžu učit. Ty jsou top. Tém nebo tady AliExpressy, ale ty jsou dobré, ty drží. Co znamená AliExpress? Jakože jsou to nějaké oblič, jo? Z Chiny, normálně z AliExpressu objednané kolo, ale ty už mám další dobu a tady ty drží. OK. Ano, potom ještě tady ty, ještě gumy ti můžu přezout. OK. Sundáme, uvaříme vodu, strčíme, hodíme vodu, kolo do horké vody, ono, ta pneumatika změkne a pak to jen rukama stáhneme a nasekneme na to druhou gumu. Z-ko ti ještě můžu dát, ale to je prostě za mě se mi něco nelíbí. Jo, ale mě to vůbec nevadí. Tam se pokazil lak. A nějaké křídlo bychom na to mohli objednat dole, aspoň. Ne takové, ale tady z vrchu, protože já ho zase tady to rozjebu. A nejsou skladem teďka žádné? Teďka nejsou, já se snažím si dělat zásobu, když jsou křídla, tak si něco snažím si nakoupit, takže mám doma třeba 5 křídel. OK. V garáži asi 15 kastlí. Nemám šanci do konce života všechno nalakovat. Dane, ty jsi trošku psychopat, jak my všichni, že? Ale řekni mi, že jsem tak trošku na tom, jak ty asi s reálnýma autama. Každopádně, protože mi pár z vás psalo na autíčka, na ovládání, tohle je takový jako setup, který je asi na začátek úplně nejlepší. A kdybyste s tím chtěli poradit, nebo... Jako pořád se bavíme, že to je pro mě low budget, tak aby to bylo schopné to auto jakože fakt sypat, ale se bavíme o 25 tisících. Já vím, ale furt je to jako to nejnižší, co může být, no, nebo není to nejnižší, co může být, ale v nejnižší funkční, co může být. Jo. Takže pokud byste chtěli, tak klidně napište Danovi, on bude strašně rád a on vám s tím určitě rád poradí. Čus, vítáme tě u nového videa. Všichni máme rádi spontánní akce, i my máme rádi spontánní akce, vy to víte, a já vám musím říct taky příběh. To není příběh, to je realita, ale vlastně je to takový příběh trošičku tohle video. Protože k nám na garáž začal chodit jeden klučina z Frenštátu. Já jsem ho viděl tak kolikrát? Pětkrát? Šestkrát? Co chodí s náma sem tam projet, koupil si Civica 6Gčko, teďka přišel, tak jsem mu kupoval volant a nějaké věci do auta a v sobotu s náma má jet na sraz a důchod se do něho najel na křižovatce teďka a má rozbitý celý, jakoby od sloupku, celý zadek prostě a přišla mi od něho SMSka, že no, asi jsem na chvíli dojezdil a parteček, ale jsme dneska byli na obědě a tak jsme si řekli, že uděláme úplnou šílenost. Zbalíme se, najdeme Civica, pojedeme ho koupit, on o ničem neví, my ho koupíme. A my jedeme AMGčkem Mercedesem a hledáme se o to, kdo pojede s Civicem domů. Já se posteru. Hej, ale fakt to, kamo, to fakt jede, jakože to... Já, jo? Jo? To jede, a zní to dobře. A to nejde ani. Dár? Dár? Tak pojď nám to ukázat, ten svůj vrak. Jak vrak? Kde to máš? Nahoře. Tak jedem. Tady je ten Civic. Okay. Tak pojď. Oh shit. Oh shit. A tak můžeš jet s náma. Jo. Nadspěš se Haníkovi do 14. Jo. Možná jo. A prostě jsem se rozhodl, že ti koupím jen tak auto. No, to jsem udělal. Já už to nemůžu, já tomu nemůžu uvěřit.
A čemu nevěříš? Prostě jsme se zbalili do k***a, ti koupit auto, co je na tom nepochopitelné, vole. Co je, mladý? Já z toho furt nemůžu. Kdy? Přestaň! Staň! Přestaň! Přestaň! Ano! Jako vzali jsme i Němce, no, tak... Co se dalo dělat, že? Je dost, docela dost. Tam je německý koutek a tady je japonský koutek. Čus, vítám tě z garáže. Máme tady Uhoře. Zdar, Uhoř. Uhoř dopojuje všechny světla. To už svítí? Fakt? To bude boží. Mně se hlavně líbí, že tady ten nasvěcuje ten obraz. Vlastně Uhoř je elektrikař a dělá tady veškerou elektřinu. Všechno už svítí, všechno funguje. Ještě ty jsi vymýšlel, jak udělat ty boky, že? Takže dáme lištu a svedeme to po liště, jo? A co nám chybí? Takže chybí nám toto, chybí nám ty boky, toto a máme všecko. Máme ještě tam ten plomu připojení, tady máš... Jo, ještě zásuvky vlastně, protože my tam máme vlastně zásuvky v tom dílenském nábytku. Tam ten zaregistrý. Jo, máš pravdu. To je pak takhle to, máš tak u zákazníku, že tam děláš vole týden v kuse a pak jim řekneš, já nevím, 10 000 korun a oni, za co byste zapojil 3 kabely? Přesně tak, jak jsem odcházel minulý pátek od tebe, jsem tady byl, 10 hodin a nadělal jsem finální, žádná práce. No jasné, no. Tak u tebe to není, u tebe je vidět jenom výsledek toho, že to svítí. Jo, ale hodně to končí, jo. Okej, no, OK. Tak jdem makat, já jdu do kanclu a Uhoř, který mě vole vzbudil do p***y, a já jsem šel spát v 5 ráno. A on si zabuchl klíče a budil mě ty vole, v kolik jsi tam byl, 8 něco? 8, hruza, kam, půl moc pozdravat. To jo, když jsi spát v 5, tak to je hruza, věř mi. Já vím, no. Touch.